5 minut se zpožďuji. Tady vedle taky. O 5 minut? A tady? Výpadek proudu. Myslíte, že ten večer něco nahrává? Poslechněte si to. Podívám se, jestli ten výpadek byl i v okolí. Pane, ne? Ano, promiňte, nechtěl jsem vás mluvit. To nic. Pojďte dál, posaďte se. Andrea říkala, že jste úžasný, ale tohle jsem nečekal. Co jste všechno dělal vy? Ano. Nejsem žádný expert na ale připadá.